Nazdar, nazdar, já vás vítám u dnešního videa a dneska po dlouhé době opět, dlouho jsem nenatáčel nic na YouTube. Doufám, že jsem tak nějak z toho nic nestratil. Doufám, že to bude stát jakž tak za to. Tak nějak jsem si říkal, že bych mohl zase s tím začít. Zase natáčet videa z NHL, po případě z FIFA, jak jste byli zvyklí na tomhletom kanále. A když už teda jsem zmiňoval to NHL, tak jsem si samozřejmě pořídil PS4, jinak by to ani nešlo si zahrát. Nevím vlastně, že ještě možná na Xboxu, ale PS4 je pro mě lepší. Každopádně pořídil jsem si teda PS4 a mohl bych teda díky tomu natáčet videa z NHL 19, ať už třeba normální zápasy, jako mám třeba nachystáno dnes, anebo případně nějaké ty online módy, co tam jsou, nebo třeba taky nějakou tu sezonu. Je tam toho hodně, zkrátka teďka si to nebudeme ukazovat, já myslím, že už jste viděli hodně videí z NHL 19, přece jenom už je to snad víc jak půl roku venku ta hra, myslím nějak od 14. září, takže myslím si, že to nemá smysl to nějak představovat. Dámy a pánové, dneska jsem si vybral souboj Bostonu Bruins proti Winnipegu Jets. Boston Bruins zatím momentálně se pohybuje ve své východní konferenci na 7. místě a je to tam hodně nabité, takže vlastně akorát Tampa Bay v té východní konferenci utíká ostatním týmům, jinak je to hodně vyrovnané a bude to určitě ještě velmi zajímavé. Co se týká Winnipegu, tak Winnipeg je aktuálně třetí, taky je to tam hodně nabité. Calgary vlastně na prvním místě západní konference. Má udělaný trošku větší náskok, ale jinak je to tam taky na sobě namačkané, takže i tam to bude ještě zajímavé. Uvidíme, kdo nakonec postoupí do osmifinále playoff NHL, ale to ještě daleko. Každopádně ještě si představíme samozřejmě i soupisku Bostonu, za který budu hrát. David Pastrňák je nejproduktivnějším hráčem Bostonu Bruins, má 56 bodů za 27 gólů a 29 asistencí. Ten český hráč, který opravdu se hodně zlepšil a teďka předvádí v Bostonu skvělé výkony. Co se týká Winnipegu, tak Winnipeg zatím aktuálně Mark Scheifele má 60 bodů a Blake Wheeler dokonce 61 bodů za 9 gólů a 52 asistencí, takže tohle to nebude moc velký střelec, za to nahrávač nebo nahrávky a přihrávky na gól mu jdou fantasticky. Tak já myslím, že by to mohlo být všechno, co se týká těchto informací. Ukážeme si teda základní sestavu, nebo ukážeme si spíše formace Bostonu Bruins, které jsem připravil. První linea je jasná, tam je na centru Patrice Bergeron a na krajích Marchand a Pastrňák. Potom druhá linea Krejčí, Bjork a Debrask. Třetí linea Asiari, Kurali a Wagner. No a poslední čtvrtá linea Carlson, Forbacka, Heinen a Beckes. Potom ještě v obraně jsou připraveni Zdeno Chára, to je opravdu už legenda v Bostonu. Charlie McAvoy, Tory Krug, Carlo, Grzelčík a Miller. No a do brány je připravený Tuka Rask, jednička, i když teďka poslední dobou spíše chytá Jaroslav Halák, slovenský golman, ale myslím si, že i Tuka Rask pořád má co nabídnout svému týmu. Tak jo, jdeme se na to vrhnout. Ježišmar, já jsem teďka kliknul špatně, takže to znovu a teďka nevím, doufám, že se mi to uložilo, to moje připravené ty, jestli ne, tak je to prdeli. Takže jsem špatně kliknul, tak teď se ukáž. Jo, mělo by to být OK. Tak jdeme rovnou na zápas. Jdeme rovnou na zápas, dámy a pánové. Hraju to na profesionála, zatím nejsem moc zdatný, co se týká hraní NHLka. Ani co se týká hraní na PSku. Jsem přece jenom počítačový hráč, takže na PSku mi tomu zatím moc nejde. Tak doufám, že to bude OK. Teďka nevím, co se stalo. Teď už by to mělo být OK. A jdeme na to, dámy a pánové.
Tak Patrick Bergeron prohral úvodní vhazování a díky tomu může, že Winnipeg pospícha do útoku, ale daleko se nedostal. A tady je David Pastrňák, který založil první útok Boston Bruins. Tahle ta první lajna opravdu si myslím, že bude zase velice aktivní a bude se snažit co nejvíc provětrávat obranu a brankáře Winnipegu. Tak tady je právě Zdeno Chára, ten zkusil vystřelit. Patrice Bergeron, nahrávka na McEvoye, Pastrňák, Bergeron, ale přihrávka teda se mu nepovedla úplně nejlíp. A tady už je Wheeler, Truba. Zdeno Chára proti Scheifelemu, Scheifele se vyhnul, ještě dobrá možnost. Nakonec to vypadá, že to Boston zvládne. A tady už se rozjíždí David Pastrňák. Má docela dost prostoru na střelu a David Pastrňák otvírá skóre dnešního zápasu. Dámy a pánové, to byla rána Davida Pastrňáka, který si připisuje další gól do své sbírky už v této sezóně a aktuálně útočí na 30-gólovou metu. David Pastrňák byl i teďka vlastně nedávno na All-Stars Games NHL. Vlastně vyhrál dokonce i kategorii nejrychlejší střelby. To zvládnul nejrychleji ze všech těch hráčů, co tam byli nominováni. Tak David Krejčí a jeho druhá lajna je připravená. Tady je znovu David Krejčí. Zkusil vystřelit, ale zblokovaná rána, to je Debrask. Tak zatím musím uznat, že Boston ničemu Winnipeg nepustil, teďka tam Debrask napřahoval. Pozor na to, a tady je velká možnost pro Ellera. A tady toto vypadá, ne, tak nakonec Hellebuyck musel zahrát. A tady toto bude offside, ano. David Krejčí nestihnul vyjet z útočného pásma a jestli to byla přihrávka, já jsem myslel, že si to nebude náhodou zakázané uvolnění, ale nakonec ten puk mířil na brankaře Hellebuycka. Nech se omlouvám za svůj hlas, jsem trošku nemocný. David Krejčí prohrál v hazování, Debrask, Krejčí, ale nenašel. A tady už je Bifiglien, Tanev. Krejčí, to je Debrask, ale nemá moc podporu, tak zkusil nahodit, nakonec ta střela nebyla vůbec špatná. Bifiglien, Chiarot, to je Lovry, krásná přihrávka a je to gól! Je to gól, dámy a pánové, Winnipeg dokázal vyrovnat, Bifiglien se s tím vůbec nepáral, krásnou střelou, dostal výbornou přihrávku skrz celé útočné pásmo a vlastně vypadá to, že to byla hned střela z první a Winnipeg díky tomu vyrovnává, tak musím říct, že Winnipeg neměl nic moc šancí, ale dokázal udeřit nečekaně. Tak je to 1-1, dámy a pánové, samozřejmě ještě spoustu času, teďka dobrá střela Tuka Rask, radši podržel puk proti Lemieuxovi. Samozřejmě to není Lemieux, kterého všichni moc dobře známe, nebo aspoň hokejoví fanoušci a lidé, kteří hokej sledují. Tak to není ten Mario Lemieux. Pozor, jaká šance a Truba! Otáčí vývoj zápasu, dámy a pánové, bohužel pro Boston. Tady vidíte maskota Boston Bruins. Tak teďka během chvilky vlastně Winnipeg otočil zápas a Winnipeg Jets se ujímá vedení. Myslím si, že ještě dost času na to nějak s tím zápasem ještě něco udělat, ale určitě to není úplně nejlepší. Teď momentálně situace pro Boston Bruins, teďka dobrá střela Zdena Chary.
který měl v sezóně zranění, ale už se vrátil do sestavy. Nevazování, to je znovu Zdeno Chára. Napřáhnul ke střele. Výborně Helebik. McAvoy byl sražen, ale Lemieux může vystřelit. Tady je Tukarask za jeho zákrok. Kurali. Mícha s pukem zkusil vystřelit. Ale ta střela nemohla překvapit Helebika. Nakonec Lemieux vybojoval puk a může rozjet akci Scheifele. Tady je Wheeler. Toto je nejúdernější právě dvojce Winnipegu. Scheifele s Wheelerem. Tak zatím Boston až teda na střelu Davida Pastrňáka nenašel recept na skvěle chytajícího Helebika. Naopak Tukarask už musel dvakrát lovit puk ze své sítě. Tak a tady už přichází nejúdernější útok. Bergeron. Teďka ho ale sestřelil. Úplně naprosto bez respektu. Výborně teďka obrana. A tady už je Marchand, ale nedostal se daleko Bifigli a tady je Scheifele. Tak teďka vlastně ty elitní formace proti sobě. Tady by mohl být první David Pastrňák. David Pastrňák ještě vybojoval puk a nakonec ho i udržel, to je Bergeron. Miller toho zase sestřelil Wheeler. A teď se dostává sám na brankáře Wheeler. Tak teďka to vyřešil nakonec Boston výborně. A tady je David Pastrňák, tak co nám předvede tenhle ten český sniper. Dobrá střela Davida Pastrňáka. Laine vyhazuje puk a tím končí první třetina, dámy a pánové. Winnipeg vede tady v Bostonu, zatím 2-1. David Pastrňák se trefil, ale nic to nebylo Bostonu platné, protože Winnipeg dokázal otočit skóre a momentálně vede tady v Bostonu. Tak, ukážeme si statistiky, vidíte sami, že Boston přestřílel svého soupeře. Měl i delší dobu v útočném pásmu. Tady jinak už nemáme nic moc zajímavého. Vlastně tady máme přehled utkání, góly, střely a vhazování. V tom zatím momentálně vede Winnipeg. Tady ještě si ukážeme, ještě si můžeme ukázat vlastně střelce. Kde jsem, jo, tady. Tak, ukážeme si pouze góly. Vlastně Truba, Bifigli a David Pastrňák jsou zatím tři střelci v první třetině. No a myslím, že se můžeme vrhnout rovnou na tu druhou. Uvidíme, co Boston Bruins, jak zareagujou medvědi. Zatím na ten nepříznivý stav, tady je Zdeno Chára, McAvoy. A pozor teďka na tyhle ty přihrávky přes celé pásmo, které jsou sice účinné, ale taky můžou být velice zrádné a potom dostanou tým do problému. Teď to tam vypadalo, ano. Winnipeg si zahraje přesilovku. Ta je Laine. Wheeler. Pozor na to, Tukarask má puk. Ale Boston půjde do oslabení, myslím, že McAvoy, ano. McAvoy půjde odsedět dvouminutový trest a velká šance pro Winnipeg Jets odskočit na rozdíl dvou gólů. Myers, tady je Wheeler. Střela nebezpečná, ještě byla tečovaná. Navíc tam i golmanovi Tukuraskovi stínil jeden z hráčů Jets. A to je Marchand. Ještě zabojoval a udržel. A tam to vypadalo taky na faul. Ano, je to tak. A bude se hrát 4-4. Byl faul na Marchanda.
Scheifele půjde odsedět taktéž dvouminutový trest za podražení. Vypadá to tak, ano. Mark Scheifele podražení. No a ta přesilovka Winnipegu netrvala moc dlouho. Fallbacka Carlson vyhrál. A pozor, říká výborně. Winnipeg zatím dobře brání. Za chvíli začne přesilovka. Přesilovka Bostonu. Dobrá šance Patrika Laineho. Pozor teďka. Výborně naštěstí. Teďka nechápu hráče Winnipegu, proč nestřílel. Winnipeg ale teďka výborně zatím hraje to oslabení. Možná už teďka pozoru. Tak to byla velká ztráta. A Bostonu se vůbec nedaří se dostat do útočného pásma. Výborně zde Nochara. A teďka už Bjork. A zase ztráta puku. A vlastně přesilovka už skončila. Boston se vůbec nedostal k ničemu. Tak možná teďka. Šance, ale Hellebuyck. Tahle ta rána byla přímo do prostředka. Jde brankář. Absolutně nemá problém, pokud mu někdo nekryje výhled. A tady byly velké šance Winnipegu. Winnipeg odehrál výborně to oslabení, musím říct. Opravdu nepustil vůbec do svého obraného pásma Boston Bruins. Tak Bostonu opravdu až na ten gól se teďka moc nedaří. To je Morou. Výborně, a teďka dobrá šance, Kurály. Přihrávka, ale Corey Crook zase jenom do prostředka. Brány, teďka dobrá možnost. Takže by konečně Boston udělal nějaký tlak. Útočem pásmu, teďka už ale Tanev a šance pro Winnipeg. Dobrá rána, Tukaras pouze vyrazil. A ta přihrávka se vůbec nepovedla, bude to zakázané uvolnění. Boston Bruins nemůže střídat. Ale vyhrává uhazování. Tady je Wagner. Musí počkat na spoluhráče, teďka to vynesl výborně. Dobrá možnost. A teďka to asi bude i zakázané uvolnění na druhé straně. Tak tohle to byla dobrá možnost Bostonu. A Truba radši vyhodil. Podívejte se na to. Měl spoustu prostoru. Útočník Bostonu Bruins. Ale nedokázal toho využít. A teďka už by tam měla být ta zase ta elitní útočná formace. Teďka to vypadalo faul na Davida Pastrňáka, ale hra pokračuje. Rozhodčí se vůbec nevzrušuje tady s tímhletím. A teďka naopak vypadá, že ano. Boston Bruins půjde do 4. Opět za podražení. Tak zatím. A vypadá to znovu na McEvoye. Ten si moc nedává pozor na to. Na hokejku a na to, jak hrát s hokejkou. V obraném pásmu. To je dobrá střela. A vypadá to, že Boston vyveze puk. Bergeron se moc daleko nedostal. Pozor, říká na to. Dobrá šance. Tady je Myers. Scheifele. Výborně teďka. Obrana Bostonu. Ale až na dvakrát musel hráč Bostonu. Tady už je Bergeron. Výborně to myslel, ale přihrávka neprošla. Tady už je Scheifele. Teďka dva na jednoho. Chára, výborně. Tady je McEvoy, který už se vrátil z trestné lavice. A může do otevřené obrany, ale jeho střela byla zblokována. A zase útočí Winnipeg.
Dobrá střela a je to gól. Dámy a pánové, Boston prohrává doma už 1-3. Výborná střela. Hráče Winnipegu. No a tady toto vypadá s domácím týmem už hodně špatně. Kyle Connor zvyšuje náskok. Tak Boston výborně odbránil oslabení a teďka znovu inkasuje. Minutu a 36 vteřin před koncem druhé třetiny, tohleto je nepříjemné pro Boston. S tím, že Boston si moc šanci nevytvořil, teďka David Krejčí, jeho střela, Debrask. Tam ho ale sroloval Biffy Glien a už zase může útočit Scheifele s Wheelerem. Wheeler, jeho střela, ale na tu si dal pozor Tuka Rask. To je znovu Krejčí a končí druhá třetina, dámy a pánové. Winnipeg zvýšil svůj náskok. Vede momentálně už 3-1 tady na ledě Bostonu Bruins. No a uvidíme, co medvědi na to ve třetí třetině, protože v té druhé se jim vůbec nedařilo. Nedostali se moc do hry a vidíte sami, že kolikrát Boston vystřelil za druhou třetinu. Pouze čtyřikrát. 4x10 střel Winnipegu, zatím teda Winnipeg teďka vlastně už přetočil nebo přestřílel svého soupeře. Tady se nám vhazování trošku vyrovnalo. Každopádně skóre zatím hodně nepříznivé pro Boston. Uvidíme, co ve třetí třetině vymyslí medvědi, protože by to chtělo určitě vyhrávat na domácím ledě. A samozřejmě se musí vyvarovat hodně oslabení nebo hraní ve čtyřech. Tady je David Pastrňák. Výborně na Bergerona. Bergeron, jeho přihrávka teda neprošla. Pravdu, Bostonu se vůbec nedaří ani rozehrat nějakou akci. Laine, a to je Scheifele. Výborně Tuka Rask. Radši podržel puk, protože Scheifele byl přímo u něj. Takže radši puk podržel. A vázovat se bude znovu v obraném pásmu Bostonu. Dobrá střela, pozor tam ještě na dorážku. A tady je Marchand. Ten Marchand zkusil vystřelit, ještě tam Pastrňák. Ten puk byl ve hře. Výborně zde Nochára teďka. Ta jeho dlouhá hokejka opravdu dělá problémy. Pastrňák, jeho střela. Ten by opravdu znovu chtěl určitě dát gól, ale nepřeje mu teďka. Chára. Pastrňák. David Pastrňák. Dobře zkoušel přihrávat. To je Bergeron. A od modré zkusí Chára, jenomže zblokovaná rána. Marchand, teďka tlak. Bostonu, znovu Chára. Ne, to byl Pastrňák, který se dostal ke střele, ale byl blízko Helebika. Nedokázal s tím pukem už nic udělat. Ta střela byla stražená, tečovaná, ale nějak extra nebezpečně pro Helebika. Říká Krejčího formace, David Krejčí vyhrál v házování. Ale teďka se nedáří v Bostonu. Výborně teďka David Krejčí. Věd, že i tenhle ten český hráč, který je spíš vlastně, bych řekl, než nějaký silový hráč, tak spíš je to technický hráč. Tady je právě David Krejčí a teďka ztratil puk. Tanev byl úplně sám před bránou. Connor. Winnipeg teďka tlačí, Biffy Glien, Connor, výborně Corey Krug, ale nepřihral dobře a tady toto bude asi znovu zakázané uvolnění Bostonu. No, Boston zatím neáhne se dostat do nějakého tlaku, akorát první formace vlastně vytvořila nějaký tlak, jinak to zatím není úplně ono.
Vlastně teďka byla další přestávka kvůli All Stars. Ale pravdu Boston se by se potřeboval dostat do nějaké lepší formy. Výborně teďka Krejčí. Tady je Carlo. Krejčí. David Krejčí udělal si prostor, zkusil vystřelit. Ale Helebik přikryl puk a pozor, dokonce bude i přesilovka Winnipegu. Bjork tam asi zatáhnul někoho. Hakování, ano. No a Boston, další nepříjemná zpráva pro Boston Bruins, bude hrát v oslabení. Pozor, tady je zblokovaná střela a tady je Brad Marchand, který může zkusit. Brad Marchand, ale výborně ho obral. Tady je Lito. To teďka nedorozumění a špatná rozehrávka a tady je Ehlers. Laine. Patrick Laine. Teďka výborně kombinuje Winnipeg. A ta přesilovka zatím se Winnipegu daří. Ehlers teďka v šanci a ještě Little. A tady už je Marchand. Brad Marchand zkusil vystřelit, ale zase Helebik. Ten se opravdu zdá jako neprůstřelná hráz. Ale teďka musím pochválit i Tuku Raska, který výborně zlikvidoval dva velké zákroky. Dvě velké šance zlikvidoval Winnipegu. Boston by potřeboval i vyhrát v hazování, konečně v útočném pásmu, protože se mu to nedaří. Tenhle ten zápas opravdu už se blíží pomalu jistě ke svému konci. Winnipeg stále vede o dvě branky, teďka navíc útočí. Střela Scheiflího. A vůbec se nedaří teďka vyhodit Bostonu. Ona teďka, Krug. A pozor, teďka Wagner. Může zkusit něco vymyslet. Tak Boston neáne se usadit v útočném pásmu a tady toto už vypadá, že už Winnipeg v pohodě. Ještě Laine a výborně ho teďka srazil a tady je Kureli. Ale další přihrávka, která se absolutně nepovedla Bostonu a teďka sice zakázané uvolnění, ale i tak 32 vteřin do konce. Myslím si, že z toho už Boston asi nic moc nevymyslí, když teďka nasadil svou nejúdernější elitní formaci. Výborně vyhrál teďka. Dobrá střela, ale bohužel mimo. A teďka už zase může pelašit Winnipeg do útoku. To je Bergeron. Marchand ještě zkusí něco. To je Pastrňák. David Pastrňák, ale puk je znovu ve středním pásmu. Ještě střela. Ale to už je asi konec, dámy a pánové. Je to tak. Winnipeg poráží Boston Bruins na jeho hřišti nebo na jeho ledě 1-3. Za Boston dal jediný gól David Pastrňák. No ale potom už stříleli pouze hráči Winnipegu a nakonec i díky tomuhle muži, který opravdu kryl spoustu šancí, i díky němu Winnipeg poráží Boston Bruins 3-1. Tak, máme tady tři hvězdy dnešního zápasu. Biffy Glien, gól, asi jeden gól. Potom Connor, taky jeden gól. No a David Pastrňák, třetí hvězda zápasu, taktéž jeden gól bez asistence.
Co se týká statistik, tak vidíte sami, že Winnipeg nakonec úspěšnější, co se týká střel, 25-18, i doba v útoku, v útočném pásmu nakonec o něco vyšší pro Winnipeg. Boston hrál, vlastně měl jednu přesilovku, Winnipeg měl k dispozici tři přesilovky, neviděli jsme ani jeden přesilovkový gól. Takže co se týká přesilovek, tak neúspěšné pro oba dva týmy. Jak tady máme teda přehled třetin, co se týká gólů, víte, že Boston vlastně otevřel skóre David Pastrňák, no ale potom už to tam sázeli pouze borci Winnipegu. Ještě si ukážeme další statistiky střely. Víte, že i ve třetí třetině Winnipeg nakonec přestřílel svého soupeře. Teda kromě první tam Boston byl střelecky aktivnější. Co se týká vhazování, tak taktéž Winnipeg celkově teda Winnipeg dneska ovládnul tenhle ten zápas. Takže absolutně bez debat. Tady máme ještě potom reakci trenéra. No tenhle ten zápas se nám nebo Bostonu osobně moc nepovedl. Tak doufejme, že to bude daleko lepší příště. Tak jo, dámy a pánové, tohle by mohlo být všechno pro dnešní video. Zítra bychom se dali další zápas, co se týká NHL. Uvidíme, který zápas vyberu, nebo já už tak nějak vybraný mám, ale nechte se překvapit. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě palec hore, nebo když tak odběr, nebo když tak nějaký komentář, pokud budete chtít. No a uvidíme se u dalších videí, takže se mějte a zatím čau.